Tak, vítejte zpátky. My jsme si v té minulé části ukázali základy nějaký hardwareové konfigurace. Pokud byste samozřejmě měli nějaký dotazy, jo, protože já tohle probírám hrozně rychle, takže kdybyste to chtěli detailnější, tak to samozřejmě můžeme probrat. Ještě zvlášť můžu vám udělat extra video, a nebo jako ve kterých bych odpovídal na vaše konkrétní dotazy. A nebo si můžeme sednout individuálně, to není vůbec problém. Co jsem zapomněl zmínit, je potom ještě jsou adresy těch hardwareových vstupů. To znamená, vy kdybyste se podívali na to PLCčko, tak tam máte prostě nějaký svorkovnice, do kterých vy můžete si připojovat různé vstupy a výstupy. Ty vstupy to jsou nějaký tlačítka nebo senzory, například výstupy to potom budou nějaký akční členy. Takže můžete tam mít třeba výstup na pneumatický ventil, že jo? Nebo nějaký světýlka potom, nějakou sirénu podobně. To se dělá tady. Vy si můžete potom tady změnit tu adresu těch vstupů a výstupů. My tohle velmi pravděpodobně budeme dělat zrovna tady, protože když budeme pracovat s tím Factory I/O, pokud bychom to neudělali, například u těch senzorů, teď já tady jenom něco rychle hodím, pokud bychom to neudělali, tak to PLCčko pořád pracuje s reálnýma vstupama. A jo, takže tohle je simulace nějakého hardwareu, ale ono se furt dívá na to, co je do něj připojenýho. A tady by nám to nefungovalo, protože máme vlastně kolizi těchto vstupů s těmahle vstupama potom na té adrese 0. Jo. Tady je adresa i0.0, i0.1 a ono by se nám to dívalo, co je do toho PLCčka fyzicky jako napojený. Jo. A nefungovalo by nám to prostě. U těch výstupů tam je to jedno, protože jestli nám to nasetuje na té kartě výstupní a zároveň v té simulaci, tak tam to tolik neřeší, že jo? To nám ten běh toho programu jako takového neovlivní. Takže to nevadí. Tu základní hardwareovku máme samozřejmě probranou, kdybychom měli potom nějaký třeba vstupní moduly nebo jiné karty, který bychom chtěli přidat. Tady máme možnost potom si vybrat z toho, co existuje. Reálně tady máme nějaký katalog, takže víme, že bychom chtěli, nevím, třeba tam dát nějakou výstupní kartu, tak si tady vybereme podle toho, co reálně máme v ruce. Tyhle ty názvy tam jsou vždycky napsané. Stejně jako na tom PLCčku. Vy vidíte tenhle je nějaký model, že jo? Vy si vyberete ten správný model, je to na něm napsaný na tom PLCčku, rozkliknete ho, jako jsem vám to ukazoval, vyberete si potom podle toho part numberu to, co vy potřebujete, takže stejně tak já bych si mohl přidat tady tu výstupní kartu, proč nemůžu? Možná protože nevím, proč nemůžu teďka sem něco přidat, nevím, jestli to podporuje tohle PLCčko, možná ani ono nepodporuje rozšíření. Proto. Toto PLCčko, který teďka používáme, je úplně základní model. My kdybychom si sem švihli místo toho PLCčka nějaký jiný a řekněme, že já sem hodím nějakou, proč tady nemám 15 stovky, nebo blbě vidím. To nevadí, vezmeme si nějakou 12 stovku, nějakou vyšší řadu. Ty mi to nechceš dovolit, ty mrcho. Ale já ti dám. Dali bychom si 15 stovku nějakou, například. Co?
Dali bychom si sem nějakou 15 stovku. Teď ze zvědavosti ještě. Jo, mám tu 2 PLCčka teďka, dobrý. V tom projektu můžete mít PLCček kolik chcete. Nebo tam to omezený bude určitě. Jaký je to číslo, nevím. Teďka z hlavy. Tak, chcete si sem přidat nějakou kartu s výstupama, můžete si ji sem přidat samozřejmě ten model, jak už jsme si řekli, ten, který máte, nebo vstupní kartu, jakou chcete, bych musel. Tak. My zpravidla v naší firmě dáváme prvně vstupní karty, potom výstupní karty, ale myslím si, že to na chod toho programu vliv asi nemá, nikdy jsem to neskoušel zapojovat obráceně teda. Můžete si sem dát potom samozřejmě nějaký zdroj k tomu, potom nějaký komunikační karty, kdybyste chtěli komunikovat do nadřazených systémů, například chcete to mít ty adresy oddělený, tak to samozřejmě můžete. Ty CP karty, komunikační moduly, zkusíme sem nějaký hodit. No, tady nějakou CP kartu, například tuhle. Šup, a je tady. Takže to už je na vás, co potřebujete v tom projektu, v tom daném projektu udělat, použít. Tak, ještě jednou se podíváme sem. My tohleto používat teďka nebudeme v našem projektu, protože reálně mi na stole sedí jenom tahle maličká 12 stovka obyčejná a vrhneme se na to programování. Ten program jako takový vždycky začíná v organizačním bloku číslo 1, to znamená OB1, tu tady najdete vždycky. Ten program nepoběží, pokud tady nebude prostě. Jo, možná můžete i smazat, já nevím, jsem nikdy neskoušel, ale asi můžu. A možnosti tady asi máte. Tak. My se podíváme na ten projekt, který vlastně teďka máme vytvořit. Tak co by to vlastně mělo dělat? Jo, máme tady nějaké scény a my jsme si otevřeli vlastně tu scénu, pardon. Ono se to dělá tady, my potřebujeme vědět, co to má vlastně dělat. Takže dáme si scénu od A do B. Pustíme play a vidíme jenom, že dopravníky se mají rozjet, má to jet ta krabice, dokud to nenajede na ty senzory. Pustím to ještě jednou, jo, takže defaultně vlastně bude ten dopravníček zapnutý, dokud nenajedeme na ten senzor. Tam se nám ten dopravníček vypne. Takže takhle jednoduchý program. My kvůli tomu teď nevím, kde mám otevřenou. Mám otevřenou tady? Jo, mám. Dobrý. Já vás teďka naučím ty nejdůležitější věci, a to je, jak připojit vlastně tenhle model k tomu PLCčku jako takovému. Takže jdem na to. To připojování jako takový se dělá tady přes tu záložku drivers. Pokud bychom se chtěli připojit do toho siemensáckého PLCčka, jako to, který mám já, tak si vyberete tady tu příslušnou řadu, kterou máte teďka na stole. Pokud chcete využívat simulátor, tak můžete. Já jsem to ještě neskoušel, ale pokud byste měli zájem programovat třeba z domova, chcete si stáhnout ten TIA portál do svého počítače, můžete, máte tam měsíční trial. Stejně tak, jako máte měsíční trial na to Factory.io, takže to není problém. My máme teďka koupenou licenci na tu 12 stovku, respektive na ty PLCčka od těch Siemensů, takže si vybereme 1200, 1500, potom tady v nějaký konfiguraci my si nastavíme adresu 172 16 025, já si myslím, že by to i fungovalo. Tuším, že jsem si tam nastavoval jako adresu toho packa, teď nevím z hlavy.
Jo, 172.16.0.15. Takovou adresu bude mít tenhle ethernetový port, jo, na tom PLCčku. To znamená, že my tady musíme dát tu adresu toho PLCčka, se kterým to bude komunikovat. 172.16.0.15. Máme tady počet vstupů vlastně, kolik jich budeme mít. Tady je počet, pardon, a tady je offset. Offset znamená, na jaký adrese nám budou ty vstupy začínat. Když se teďka podíváme zase zpátky, tak vidíme, že nám ty vstupy začínají na adrese 0 a já budu chtít, jak už jsem vysvětloval, ten problém je, že by nám to načítalo, že by nám kolidovaly vlastně tyhle ty adresy s tím nastavením těch adres v tom PLCčku. A my buď musíme tu adresu změnit tady, jo, to znamená, že já dám ten offset třeba, já teď nevím, dobře, dám tam třeba 20 a v tu chvíli, já když se vrátím na to PLCčko, tak mi nezačíná na adrese 0.0, ale začíná na adrese 20.0. A my počítáme s bajtama, takže jdeme od 20.0 do 20.7, pokud bychom jich tam měli víc, ale my tam máme v tuhle chvíli jenom 2, pokud bychom si jich tam dali, já jich tam dám 9 schválně, ať je to vidět, jo. Tak, potřebuju 9 vstupů, tak jedu od i20.0 do i20.7 a pak máme hnedka další byte, který nám bude začínat zase nulou. Jo. Stejnou věc můžeme dělat vlastně s těma výstupama. My si tady můžeme vyhnout, kolik výstupů budeme chtít. Jo, v tuhle chvíli tam má jeden výstup, protože máme jenom jeden ten dopravníček. To znamená, že já tady vrátím ty 2 a nechám to na té adrese 20, protože proč ne, že jo? Vlastně, proč ne? Tak, jednoduchá věc, teďka, když se chceme připojit, tak dáme jenom connect a už by se nám to mělo připojit k tomu PLCčku. Nepřipojí, možná protože jsem jantar a nenahrál jsem tam ten program. To může být ten důvod. To PLCčko může být prázdný, nejsem si teďka jistý, ale uvidíme. A vidíš to. Pojďme. No, tak. Hej. No. Tak. Na tom PLCčku už nějaký program je teďka nahraný. Vůbec nevím, co tam běží, ale přehrajeme to. Já vím, že to PLCčko je moje a který program jsme tam měli naposledy, pro mě není až tak důležitý teďka, protože ho mám určený k tomu testování. Když byste ale někomu PLCčko vzali, prosím vás, domluvte se s ním, ať mu nepřemaže ten program, jestli ho nemá uložený, tak je jantar jednak on a jednak byste mu tím mohli způsobit chyby, jako problémy. To PLCčko tady přepneme si do stopu, protože nám to vlastně nedá na výběr. Když to neuděláme, tak to tam nenahrajeme. Přehrává se hardwareová konfigurace, takže do stopu bude vždycky. Pokud byste přehrávali jenom kus kódu s nějakýma malýma změnama, tak to do stopu jít nemusí. Pokud byste potom potřebovali inicializovat nějaký instanční datový bloky, co tohle znamená, si vysvětlíme později, tak to PLCčko do stopu tuším půjde tak jako tak. Zase jinak by vám to nedovolilo to přehrát. Tak, nahrajeme to tam. Finish. PLCčko. Podíváme se. Otevřeme si ho B1. Zkusíme se přepnout do onlineu. Vidíme, že tam máme aktuální software nahraný, čili to nám funguje.
A ta komunikace by nám měla běžet. A komunikace nám běží. Jo, čili tohle video si trošku protáhneme a uděláme to rovnou všechno najednou. Tím pádem my máme vlastně seznam instrukcí tady. Ještě jednou si řekneme, co to má dělat. Má vlastně ten dopravníček běžet a pokud se zastíní čidlo, tak nepojede. Což znamená, že my tam dáme to čidlo, my tam dáme, pokud bude zastíněný, respektive pokud nebude zastíněný to čidlo, tak ten motor nám pojede. Já se podívám ještě, co tady máme za vstupy a výstupy. Senzor je i20.0, takže já si hodím i20.0 sem, tady nám to vygeneruje nějaký tag automaticky. Já si ho přejmenuju a řeknu, respektive přejmenuju, ne přeadresuji. A bude to čidlo. Jo, stejně tak se podívám na ten výstup toho motoru. Conveyor je Q0.0. Q0.0. Tak nahrajeme to tam. Ježišmarja. To je rename. Tak. Čidlo, tohle je opravník. Change. Nahrajem to tam. A ten nejzákladnější vlastně pidi projekt bychom měli mít hotový. My tady ještě jednou, když se podíváme na ty drivers, tak vidíme, že jsme připojení. Důvod, proč nám to nejede, ještě může být to, že my to potřebujeme přepnout tak, aby, jakoby musíme pustit tu simulaci tak, aby nám začaly chodit ty vstupy reálně do našeho PLCčka. Takže já to zapnu, mělo by se to rozjet. Nerozjelo se nám to. Proč se mě to nerozjelo? No to nevím. Jo, takže se podívám do toho programu. Já když chci něco debugovat v tom PLCčku, jo, tak musím být jednak online. Já to přepnu ještě do offlineu, aby jsme viděli, jak se to přepíná potom do toho online. Musím si tam připojit teda ten počítač s tím projektem, který je aktuální. A potom dám Go online. Ono nám to najde to PLCčko, anebo musíme trošičku pomoct přes takovou tabulku. Určitě se k tomu během toho školení potom dostaneme. Otevřu si potom ten konkrétní blok, který chci debugovat. My máme v tuhle chvíli jenom OB1, takže si otevřeme tu OB1 a dáme tady brejličky, monitoring. Tím monitorujeme ten program a my vidíme, že to čidlo není zastíněný. Proto nám to nejede. Jakože je zastíněný v podstatě, protože já jsem tam dal normally closed contact. Takže co mi to říká? No, mě to říká, že pravděpodobně to čidlo bude mít nastavenou opačnou logiku. Jo. Abych si to mohl dokázat, tak pokud já to teďka tak, já si na něj kliknu na ten senzor a můžu si ho naforsovat. Ale ty zvuky se mně nelíbí, že to je. Jo, teď proč nám to nezareagovalo na ten program, ten důvod je ten, že já ho tady forsuju, takže když ho releasenu, tak se to zase zastaví. Pardon, za tohle se omlouvám. Jinými slovy, to čidlo, když není zastíněný, tak má hodnotu 1 a když ho zastíníte, tak má hodnotu 0. To znamená, že tady otočím toto
Otočím tady logiku toho čidla, nahraju to tam a mrkneme se na to, co to bude dělat. Jede to a v momentě, kdy to najede do toho čidla, tak se nám to zastaví. Jsme šikovní, můžeme si pogratulovat. A pokračovat budeme v dalším videu.